Ahoj, já jsem Barney a já tě vítám u prvního dílu všeobecných dat o CSku. V dnešním díle ti ukážu užitečné granáty, když pušuješ long. Určitě první užitečný smoke, který ti ukážu, je smoke na long, který ti smokne CT, které bude mířit do long. Hází se tak, že se tady u terackého spawnu postavíš tady k těmhle cílám. Vytáhneš smoke, namíříš tady a hodíš. No a jak můžeš vidět, tak ti to krásně smouklo toho vypadek, který ti bude mířit na long building. Druhý granát je užitečný, když potřebuješ flashnout vypaře, který stojí tamhle na rampě a míří na long. Hází se tak, že se postavíš sem, takhle nějak na ten obrovník, namíříš si takhle asi, odjístíš flash levým tlačítkem, posuneš se dozadu a zároveň hodíš. Takhle ti to krásně flashne a ty už ho jenom zabiješ. Jak můžeš vidět, tak ti to krásně udělal pěkný oblouček, že C to běžně bude čekat asi nějaký takový flash. Dalším granátem je smoke a tenhle smoke se hází tak, že si namíříš tady vedle těch 3 oken, jak jsou, tak si namíříš vedle toho prostředního a jdeš a hodíš. Co to udělá je, že ti to nádherně smokne CT. Další granát je molotov a je to užitečný granát, který ti upálí toho člověka, který stojí tady a čeká, až se plantne bomba a potom se vás tady snaží nějak píknout. Hází se tak, že se postavíš takhle tak nějak do toho rohu, podíváš se tady na tohle okno, nahoru, doprostřed a jednoduše hodíš. A ho to krásně upálí. Když už máš plantnutou bombu a tvoji spoluhráči ti kolujou, že ti pušuje short, tak stačí takhle si namířit asi tak na ten stín a zase opět jít dozadu a hodit. Ono to zase udělá pěkný oblouček a ty už jen tak začneš. Jo, krásný oblouček. Takže já ti děkuju, že jsi podíval na tohle video. Doufám, že se ti líbilo. Budu rád za každý like, odběr a koment. Budu se na tebe těšit do dalšího videa. Čau.